Dopo si fanno voli tanti adrenale a se tam soustředíte na nějaké věci, takže to nebolí. Samozřejmě vás třeba může bolet, když máte zlomený nos a někdo vás do něj ještě bije dál a dál, tak jako to je takový bolavý, ale během toho výkonu v tom ringu o tom víceméně nevíte. Takže vlastně potom přijdete do šatny a pak vlastně zjišťujete, co vás všechno bolí. Jo, je to tak, manželka by mohla vyprávět, já pak týden třeba nosím tašky a taková klasika. Takže to já kupu a manželka nese ty tašky velký, protože po tom zápase ještě máte hlavě žíně, že ona to musí kupovat a já chci ničko velká. Lukáši, vy jste vlastně v roce 2000 letěl do Sydney na olympijský ring, čo? Mě by strašně zajímalo, jak to funguje v těch olympijských vesnicích. Když třeba netrénujete, tak co se tam děje? Ale no tak sportovci, určitě na rovinu. No jo, takhle mezi těmi očima to asi mohu dělat. Jo, já myslím, že největší alkoholisti jsou sportovci, takže... Váš vlastně první profi zápas, jste ho skončil za 17 sekund. To se mi nepovedlo. Ty, co si koupil lístek, tak měl asi dobíce. Tak toho boxu to je tak, že těch zápasů máte víc. Dobře, za 17 sekund, já jsem přistej, že jdu na hřiště, za 17 sekund vyhrajeme. No tak pokud vyhrajete za 17 sekund, tak to přijde. Tak to vlastně nemohlo bavit, tak přišlo dělat z nich. Udělal, byla to něco mě první rána. Jo, první rána. Kluk se položil, zvedl se až a za dvě minuty s nějakou pomocí, já jsem si říkal, to je sranda, to je pro futbol. Jo. Oni jsou jakoby různý pocity. Buď dostanete na psycho a to vás teda dejme tomu bolí, že se nemůžete nadechnout, což je těžký během fyzického výkonu nedechat, že to je věc, která bolí, ale pak můžete dostat třeba na bradu a v tom nevíte, jo. Tam nějaký centrální nerv a to vlastně umlíte, někdy se proberete až v nemocnici, někdy po chvíli chce. Čili vám potom v nemocnici řeknu to vlastně nebo? Měl jsem kamaráda, který ne, že by se probral v nemocnici ještě v ringu, ale on se pak vymaže celý den, takže vy nevíte. Vy jste vás odsunul vlastně. A ty filmy tohohle typu, jak to byl roky, tak je to asi hodně sci-fi, protože ty rány, co dostává do té hlavy, to samozřejmě není zdravý. Oh. Aha, myslím ty v tom filmu, tak kdyby takhle boxoval, tak to se asi nedostal. Vy jsme to taky ten pás, to jsem si všiml, a vy ho potom, nemáte ho třeba na rok, ne? Vy ho máte určitou chvíli do toho... Já musím obhajovat, já musím jednou za půl roku ho musím obhajovat. Až pro roku vtím. A co jste s tím dělal? Ne? Hele, já ho vždy mám, já jsem ho pak neodevzdal. Jak se vůbec tento může jako si vyhnul, že je profi boxer, proti pornoherci, jako jak je to vůbec mezi tím? On boxuje už pořád dlouho. Kde? No, fakt boxuje. Pornoherec boxuje. On měl nějaký zápas v amatérech, teďka už má i profi zápasy. Jsi trochu na vás, mistr světa, co si ale byla to vizitice. Já jsem viděl, že jste měl nějaký kšandy, nějaký tričko a smál jste se mi první kolo. Jste běhal okolo, jenom jste se mnou smál. Ne, já jsem ho mlátil, ale jenom. Jo, že tady nějaký prefousač bude urážit moji maminku. Vy neznáte toho fousáče, jo? No, počkat. No, bude to těžko, ale já budu hrát Kaďa se rádi. Jsou dvě možnosti, buď bude hodně veliký. No, ten, no tak asi tak velký fousák. Tak se to rozhodně funguje to do rozkroku, jo. To funguje určitě. Ale trapárna přijít na zdar. A dělá lec. To je na chytání vzdálenosti, jo, takže já si jakoby chytám. Ale to je. A z toho za mě nikoho dodělám. Ale musíš vidět. Čili takhle jsem hodně. Tu co je. Takže takhle. No, ano. Tak a teď máš i hezký bradu dole. Já mám bradu dole. No tam mám pořád, já nahoru nenosím.